bych chtěla povídat o tom, jak můžete zapojit do marketingu, popřípadě do chodu knihovny, lidi z vaší cílové skupiny a jakým způsobem vám to pomáhá. A já dneska tu podíl, prakticky vůbec nebudu mluvit o žádném online, ani o žádných sociálních médiích, možná ani o žádných e-mailech, ale bude to vlastně celé hodně o nějakém osobním marketingu, osobním kontaktu a nějaké strategii. Mám taky přednášku trošičku víc pro akademické knihovny, ale k těm veřejným se určitě dostaneme taky. První věc je, co je vaše cílová skupina. U té akademické knihovny jsou to nějací akademičtí pracovníci, jsou to studenti, popřípadě veřejnost. Veřejné knihovny mají potom tu cílovou skupinu rozdělenou třeba podle demografických údajů, takže seniori, děti, studenti, střední vysoké škol, běžná prostě střední třída, produktivní věk, matky na mateřské a tak dále. No? Definujte si ty cílové skupiny, které máte. A každá ta cílová skupina má nějaké své vůdce nebo vzory. Na těch univerzitách je to jednodušší, protože je to mnohem menší jednotka. I když samozřejmě třeba Masaryková univerzita je asi taková jednotka jako nějaká menší prostě městská knihovna. No, ale svým způsobem ty univerzity přece jenom jsou trošičku uzavřenější, než je třeba obyvatelstvo nějakého města. A je možné v nich tedy hledat nějaké jednotlivce, se kterými má smysl spolupracovat. Co se týče těch akademiků, tak tam jdeme logicky většinou po hierarchii. Tam jsou ty vůdcové daní, jako že je to děkán, nebo že je to vedoucí ústavu, ale protože je to poměrně úzká cílová skupina, a navíc je to pro tu knihovnu další brána ke studentům, tak většinou jako vybírají z téhle cílové skupiny maximum možných lidí ke spolupráci. U těch studentů je to pak trošku složitější, protože je to rozsáhlejší skupina a také méně trvalejší, více točí. Celé to je vlastně o lidech a o osobním kontaktu. Vy do jisté míry můžete vlastně vytvářet ty vztahy, získávat ty lidi na svoji stranu i online. Ale mnohem efektivnější a s mnohem lepšími výsledky dosáhnete kýženého cíle, pokud tady tohle budete dělat úplně totálně po staru na té osobní rovině. To znamená, že úplně ani nebudete posílat prostě maily, možná nebudete ani telefonovat, ale pak se s těma lidma budete potkávat. To je tohle nejlepší cesta, jakou můžete jít. Na začátku si určitě udělejte nějakou strategii, alespoň základní. Já když jsem začínala vlastně nějaký systém jakoby oslovování třeba akademiků, když jsem pracovala v knihovně, tak jsem měla jistou strategii, velmi primitivní, a sice, že vždycky jako, že první půjdu do té fakulty, která nás má nejvíc ráda, tam si to jako otestuju, a pak půjdu na fakultu další a další, až tam ti, co nás úplně nesnáší. Ale teďka bych tu strategii dělala úplně jinak, mnohem víc bych vázala třeba na plán knihovny, na to, kdy budeme mít jaký zkušený přístup, jo, do jakého oboru to sedí. Kdy půjdu třeba za lidma, kteří vedou diplomové semináře, že si to prostě líp naplánuju a budu to víc jakoby směřovat k chodu knihovny, než k nějaké strategii, ano, prostě FHS, to oni jsou prostě v pohodě a mají nás docela rádi, tak tam půjdu první, jak si prostě neskazím chuť. Takže nějakou strategii mějte, i když to logicky bude měnit. Další věc je, že musíte vždycky vědět, za kým jdete, za koho tam jdete, a dbát na nějaký jako první dojem, protože vy jste vlastně delegát, který představuje tu knihovnu a člověk vás podle toho bude posuzovat. A vy mu musíte být hned ze startu sympatiční. Takže ideální si na začátku udělat nějaký průzkum. To znamená, já jsem si tady vybrala prostě pana profesora Křepelku, že teda půjdu za ním, strašně ho ohromím, on s náma začne spolupracovat a začne nás sám propagovat. Není to jenom o tom, že já potřebuji za někým dojít a totálně ho něčím nabrýfovat a dát mu prostě 10 letáků. Já toho člověka potřebuji vlastně jenom zaháknout a potřebuji ho vyzvat další spolupráci. Prakticky mu nepotřebuji říct vůbec nic důležitého, nepotřebuji mu prostě představit knihovnu v kostce. Takže já si nejdřív o panu profesorovi Křepelkovi zjistím, co je to za člověka, kolik je mu let, co tak jako asi učí. Podívám se třeba, když má vystavený někde životopis, fotku, ideálně video. Nebo se zeptám kolegu, protože pravděpodobně už s někým jako komunikoval, takže zjistím, jestli je to prostě vtipálek, nebo jestli to je vážený pán, prostě tak nějak jako si ho odhadnu dopředu a podle toho se třeba obleču. Já jsem to třeba dřív vůbec neřešila, nebo na začátku jsem to neřešila, jak se oblékám, když chodím na ty schůzky, respektive to byla taková ta knihovna uniforma, musíme vypadat seriózně, aby nám to tu věřili.
Ale potom jsem s tím začala trošku experimentovat. Teďka, když chodím na zkusky, tak vždycky přemýšlím, za kým jakoby jdu. A kdyby šla za nějakou mladou doktorantkou, tak bych se oblékla úplně jinak, než když půjdu za pana profesorem Křetelkou. A taky zvolím úplně jiný styl komunikace, protože někdo vnímá knihovnu jako opravdu tu seriózní instituci, jako partnera, a vy tam musíte s tou rolí jako být, protože vy jako knihovna představujete tisíce rolí pro tisíce lidí. A někdo další zase preferuje takový neformální přátelský přístup, kdy prostě zavolá své knihovnici, něco budou prostě řešit a je to víceméně na přátelské úrovni. A další věc je, kromě toho navázání kontaktu, snažit se ho dál držet do nějaké dlouhodobé spolupráce nebo přátelství, to je především u studentů, tam se moc jakoby nedá dlouhodobě podle mě jako spolupracovat na takové té úplně strašně profesionální bázi a hodně to předůstá do té přátelské roviny a udržovat komunikaci. A je to hodně o tom člověku, o tom, jak on umí komunikovat, jak umí vystupovat, jak umí psát e-maily, jak umí telefonovat a jak se dokáže zachovat vůči třeba člověku, když ho potká na chodbě, mí se s ním, jak ho osloví nebo neosloví. Tady tohle strašně záleží, když budete se něčemu takovému systematicky věnovat ve své knihovně, tak abyste si vybrali fakt správného člověka. Můžete na to mít i víc lidí. Někdo si víc hodí prostě pro spolupráci s těmi akademiky, někdo se prostě bude víc hodit pro spolupráci s těmi studenty. Tak budeme nejdřív za tím akademikem. Takže já mám toho profesora Křetelku. Zjistím si, kdo to je. Zjistím si, na čem pracuje. A budu aspoň dopředu trošku přepokládat, co asi potřebuje a jestli to ví, anebo to neví. To znamená, že budu se snažit i odhadovat jeho potřeby. Je totiž ideální, když jdete na tu schůzku s něčím konkrétním. Když nejdete prostě s letákem, který prostě vám řekne tomu člověku, že máte mezi dňovní výpůjčku a děláte rešerše a může si u vás objednat školení na citace nebo knížky, ale když tam jdete fakt jako s jednou třeba konkrétní věcí. Když začnete schůzka, tak vždycky se nejdřív ptejte, protože si toho člověka co nejvíc oťukáváte. Nezačněte tím, dobrý den, já jsem tady prostě Bernátová z knihovny. Máme boží knihovnu, prostě to, váš život bude od této chvíli úplně jiný, lepší a úžasný. Prostě to každý to zapomene. Takže nejdřív se prostě ptáte, že chodíte do knihovny, nebo připadá vám to tam v pohodě, když jste tam naposled byl, co třeba byste tak jako potřeboval, na čem teďka pracujete, zajímáte se o toho člověka, on se vám tak jako víc otevře, ho víc pochopíte, operativně můžete zase to svoje vystupování tomu přizpůsobovat, vtipkovat, nevtipkovat, jo, cokoliv, to strašně jako těch lehkých nuancí. A potom se nějak třeba rychle představíte, nebo v rámci toho rozhovoru mu vlastně podbízíte určité služby nebo věci. To znamená, že třeba vy víte, protože knihovníci často zadávají články do depozitářů, tak vy víte, že on poslední dobou vydal prostě 4 články o teorii strun. Absolutně nemáte tušení, co je teorie strun, ale rychle si to pochopíte, to vám zabere 5 minut, tak abyste to prostě pochopili na té základní úrovni. Víte, že máte specializovanou databázi na prostě tady oblasti astronomie a podobně, nebo fyziky, takže si to tam prostě vyjedete a máte s sebou třeba tablet nebo máte ty výsledky a vy se ptáte. No a vy víte, používáte třeba nějaké databáze a většina lidí používá Scopus Web of Science, tím to hasne. A vy říkáte, my máme takovou jednu zajímavou, podívejte se, já jsem se koukala tady prostě, na čem byste pracoval a možná mu tam něco zaujme. Stejně tak, když jdu za někým, kdo vede diplomový seminář, tak mu hned začnu nutit nějaké školení na citace. To uvozovkách nutit, ale hned mu to prostě představím. Že mu vlastně nepředstavujete všechno, ale že se ho snažíte zaháknout na tu jednu věc, kterou on opravdu reálně potřebuje. Protože jakmile s ní postupně vybudováváte ten vztah, tak on se s ním dál tím víc dozvídá o těch službách knihovny. Ale hlavně ten akademik je vstupem pro vás k těm studentům, protože on potom bude sám propagovat tu knihovnu. On bude vědět, že objednal knížky knihovně a že tam ty knížky budou a řekne to svým studentům. On si pozve knihovníka a představí ho svým studentům, jako že tady tohle ten Boris, který vás naučí citovat. Nebo si přitáhne někoho na elektronické zdroje. A on vlastně sám za vás bude dělat ten marketing, bude o vás mluvit u svých kolegů a zejména u těch studentů. Tak, teď jdeme za studenty. U studenta vždycky začínáte skupinami, protože skupiny jsou stálejší a je to jakoby s nimi jednodušší. To znamená různé.
studentské unie, spolky, projekty a podobně. Jakákoliv spolupráce, jakýkoliv marketingový barter, cokoliv, co jim můžete nabídnout, co nejvíc, jakoby se infiltrovat do té skupiny tím, že se aktivně zapojíte do těch jejich akcí na různé bázi. Můžete vyzkoušet crowdsourcing, což je vlastně oslovování javu, to je ideální prostě na Facebooku, když třeba designujete nebo nějakou službu, nebo se jako ptáte lidí, co by tak jako by chtěli a snažíte se jim třeba aspoň z části vyhovit. Jděte po osobnostech a vychovejte si nějaké scouty, to já jsem to nazvala jako scouti, jsou takový ti lidi, co vás jako mají rádi a mluví o vás zase mezi přáteli, protože u těch studentů je to o to důležitější. Že málo kdo prostě třeba přijde fakt na nějaké to první rande s knihovnou nebo prostě takhle ty útrbné první hodiny, jako že jim nějaký vyučující zařídí prostě procházku po knihovně, aby hned tu první hodinu na začátku se musela moc učit a nějak to jako spláchl s těma studentama. A jo, jako ne vždycky to všechny baví, jo. Je tam určité jako množství lidí, kteří poslouchají něco, si z toho odnesou, ale jako celek to asi není úplně jako ideální trávení času ve škole nebo volného času. A proto je zajímavější, když někdo prostě sedí, něco řeší a druhý kamarád mu řekne, hej, víš co, hej, tak sedí do knihovny, já jsem tam prostě zkoušel teďka si zadat rešerši a bylo to jako úplně bomba. Dal jsem za to 100, což je úplně v pohodě, prostě odpustíš si 3 piva a nemusíš vůbec dělat tak jako složitou a dlouhou rešerši prostě tady k té seminárce, protože to ti bude prostě trvat 5x dílu. A tímhle způsobem se to šíří. A vy, jakmile si dokážete vychovat tady ty lidi, tak se to šíří čím dál tím víc. A je to milionkrát efektivnější než nějaký leták, než nebo nějaký plakát. Ale je to fakt o té spolupráci. A pokud jde o ty studenty, tak je důležité, aby to byl fakt někdo, kdo je s nima schopný jako žít trošku. Kdo je s nima schopný se přátelit. Kdo třeba chodí na jejich akce a fakt jako je v té komunitě. Protože tady s těma mladýma lidma je to hodně o tom přátelství. S těma akademikama je to hodně o partnerství a o profesionalitě. Ale ti studenti myslí úplně jiným způsobem. I ty jejich motivace jsou jiné. Vy můžete zároveň ty studenty zapojovat i do marketingu tím stylem, že budou za vás produkovat obsah, nebo vás budou někde promovat, nebo budou dělat cokoliv jiné. Ale v takovém případě je dobré mít nějakou odměnu. A o tom se budeme bavit ještě za chvíličku. Takový úplně rychlý brainstorming, co mě tak napadalo, a to je akademické veřejné knihovny. Jakoby, jak je zapojit, jak je zaujmout. První je služba na míru. Jo? Žádná služba není čistě teoreticky na míru. Je prostě jedna rešerše a ta se jako poskytuje. Je jedna MBSka a ta se prostě poskytuje všem. Jo? Ale vy tu službu můžete do jisté míry vlastně udělat osobně. Buď komunikací, která ji provází, anebo nějakou lehkou změnou, nebo že někomu vyjdete někde vstříc. Hned to vypadá úplně jinak, ta služba. A zrovna u těch akademiků i vlastně potažmo těch studentů hodně funguje. Že vy jim vlastně dáte najevo, že děláte ještě, že to ohýbáte, tu službu, tak, jak oni to potřebují. Že je sice unifikovaná, ale vy se zajímáte o jejich motivace a chcete vědět, co oni přesně potřebují, když děláte rešerši. A nebo mě třeba napadlo v souvislosti s těma rešeršema. Já nevím, jestli někdo sbíráte zpětnou vazbu na ty rešerši. Jako systematickou, ne to, že vám někdo pak napíše jeho nik OK. No, ale jakože třeba mu půjde za 14 dní nebo za měsíc nějaký e-mail, kde se tady byla ta rešerše v pohodě, pomohla vám prostě, něco byste na ní změnili, nebo 3 dotazníkové otázky. O návratnost může být jako malá, ale aspoň něco. A podle toho ten rešerše si pak sbírá třeba celovskou databázi a zjišťuje, když dělá podruhé tu rešerši, co mu třeba tomu člověku vadilo či nevadilo. To úplně to stejné, když nakoupíte ve e-shopu a za chvilku vám přijde prostě dotazník z Heuréky. Jo, a taky, těch jako recenzí na Heuréce návratnost je malá a těch recenzí je opravdu hodně. Další věc, co mě napadlo, co vás zařadí do komunity, to je takové vystupování knihovny z jejího přirozeného prostoru, tím, že se stává terénem. To znamená, že například fakt přednáší v rámci výuky někde mimo knihovnu, že se maximálně snaží do té výuky zapojovat v rámci školení a v rámci těch školení vlastně sama propaguje ty svoje služby. A k tomu pomáhají v případě právě ti vyučující. Pak je to i o spolupráci se studenty, když děláte nějaké vyloženě brandové, oddechové akce, že dokážete vystoupit z toho prostoru a že dokážete se někde něčeho účastnit, někde pomáhat, být prostě někde přítomná, jako knihovna na nějaké akci, která se koná bokem. Jak přesunout dění do knihovny?
to, o tom už tady byla řeč, že potřebujete vlastně udržet ty lidi co nejdý v té knihovně. Čistě teoreticky doufám, že to nikdo nechce rozporovat. Aby si toho co nejvíc počili a využili co nejvíc služeb, aby tam rádi trávili čas a tak. A proto jim tam musíte vytvářet ty podmínky, aby oni vlastně nemuseli vůbec nikam odcházet, aby tam bylo všechno. Aby tam byl ten studijní prostor, aby tam byl prostor pro společnou práci, aby tam byl prostor pro odpočinek, aby se měli tak učit knížky, v klidu si číst a kde se taky bavit nebo nahlas třeba fakt jako poslouchat hudbu nebo dělat cokoliv hlučnějšího. A mě se, já nechci jako nadržovat, jo, ale přece jenom bydlíme v Zlínském kraji, takže sleduju trošku ještě pořád jako Zlínskou knihovnu. A oni třeba teďka chystají kavárnu s takovou chill-out zónou přímo v knihovně, ne jak to bývá hodně často jako někde bokem nebo někde v budově, ale je to prostě přímo v knihovně jako součást knihovny. A to mi přijde jako strašně boží, že jsem někde dole v těch spodních patrech, prostě čtu si, pak zajdu do individuálky, tam prostě mám schůzku ve tři s Petrem, protože řešíme nějaký projekt, do toho si vlastně můžu od knihovny půjčit třeba projektor nebo něco tam můžeme prostě kutit. A pak si rychle půjčím prostě nějakou knížku na oddych, něco třeba v oblasti baletry nebo nějakou anglickou, nebo nám do kavárny, dám si prostě kavčo, čelnu si trošku na fedboji a jedu ten, to kolečko studia dál. Jo. A vůbec nemusím z té knihovny odejít. Úplná paráda. A to je všechno o těch jako zónách navíc, o těch službách navíc, sedací nábytek. Co ta, jestli tam máte prostě prostory, které jsou různě využívatelné. A nebo jestli to všechno má jeden ten model, třeba ten studijní model, kdy přijdu na studiu, odejdu. Jo? Když chci něco jiného, musím jít někam jinam. Knihovna je jako hlavní infokanál pro všechno, to se zase taky týká akademických veřejných knihovny. Já si totiž knihovnu, myslím, že všichni si spojují knihovnu s informacemi. Tam je prostě to místo, kde se všichni všechno dozvíte. Na univerzitě to knihovníci ve službách určitě moc dobře ví, že je používají studenti jako infokanál na všechno. Víte, mně nefunguje IC karta. Můžete mi to tady spravit? Nebo mně nefunguje Wi-Fi. Můžete mi to tady spravit? Nebo já jsem prostě nezvládám ten portál si tam zapsat ty předměty. Můžete mi pomoct? Vůbec není v kompetenci knihovny, ale ti lidi tam tu informaci vyhledávají. Že si pamatujou prostě, nebo si běžně asociují, že knihovna je to místo, kde se všechno dozvíte. A já mám takovou jako odvážnou myšlenku, kterou jsem právě přebrala z té komerční sféry. Proč by knihovna nemohla združovat všechny informace, které ty studenty, potažmo jejich uživatele, zajímají. U nás třeba ve Zlíně vychází brožura, která se jmenuje Inzlin a je to jako kulturní měsíčník, myslím, že měsíčník, a tam vychází různé programy kin, divadel, jsou tam různé články a podobně a podobně. A stojí to strašně moc peněz. Jo, jakože když já si jako zadavatel tam chci něco dát, tak prostě to zaplatím moc peněz. A já si úplně umím představit nějakou brožuru, kterou by vydávala knihovna, ve které by měla svoji vlastní část, prostor, kde vlastně informuje o svých službách, o svých novinkách a podobně. Což běžně dělá třeba přes newslettery nebo i přes nějaké brožurky, ale je tam jenom ona sama. A čistě teoreticky, pokud člověk už něco konkrétního nepotřebuje, tak ho to vlastně vůbec nezajímá. Respektive to třeba zajímá velmi malou skupinu lidí, kteří jako aktivně si od vás berou nějaký leták, nějakou brožuru, jenom tak ze zájmu to budou prostě půl hodiny číst. Ale mohlo by v takovýchto materiálech být navíc, právě toho mnohem víc, jste mohli být středobod toho dění. Studenti pořádají akce a oni vám posílají informace o tom, kdy ty akce budou. Vy to budete publikovat v tom svém bulletinu. Potom v rámci toho můžete začít dělat marketingové bartery nebo odměňovat sponzory. Můžete tam mít program kina, samozřejmě ne zadarmo, respektive nemusí to být za peníze, ale může to být třeba za volňásky. Můžete tam mít program divadla za volné permanentky. Tímhle už získáváte ty věci, kterými potřebujete odměnit třeba lidi, kteří pro vás něco píšou nebo pro vás něco dělají, protože třeba nemůžete zaplatit. Ale tak tímhle způsobem můžete získávat spoustu jakoby hmotných věcí, které můžete dál jako vyměnit, protože pravda je, že platit se nikomu moc nechce a i my jako obří, jako komerční firma, jako spíš vždycky preferujeme tu barterovou spolupráci. A můžete tam čistě teoreticky, abyste pokryli náklady na tisk, pokud byste se pustili. Pokud byste se pustili do nějakého jako hezčího formátu, polobarvně a podobně, tak náklady na tisk můžete teoreticky zaplácnout nějakou inzerci. Vy jste sami viděli, jak tady byla vlastně po obědě nebo před obědem byla přednáška o tom, kdo jsou jako fanoušci knihoven a čemu fandí. A tam je přesně to, o čem mluvím. Tam jsou ty divadla, tam jsou ty kulturní instituce, tam je to zpravodajství, prostě všechny tady ty věci, které je zajímavé.
vy můžete združovat na jedno místo. A z tady tohohle formátu si můžete udělat strašnou užitečnou věc. Jednak lépe distribuovat svoje informace čtenářům, protože jim tam zároveň nabídnete spoustu dalších věcí, které zajímají. A každý půjde po něčem jiném. Navíc pomůžete povýšit úplně na nový level. Já jsem třeba trošičku jako, já oceňuju každou iniciativu, ale jsem jako hákli na takové ty úplně extrémně amatérské tiskové materiály. Jak se to prostě černobíle vytiskne na tiskárně a nějak se to jako poskládá uprostřed, se to prostě zacvakne se šívačkou. Protože pokud já chci vystupovat jako profesionální instituce, která je plnohodnotným partnerem jak pro akademickou, tak pro veřejnou, tak pro komerční sféru, tak se musím umět nějakým způsobem prezentovat. Protože já jako člověk z komerční sféry, my třeba pracujeme s knihovnami, ale já se jako přemýšlím nad tím, s kterou knihovnou, nebo kterou knihovnu třeba oslovím. No. Přemýšlím nad tím z hlediska toho, jaký mají web, jaký mají status, jaké mají propagační materiály, co mi můžou nabídnout a tak dále. Jo, jakože samozřejmě z toho, nad tím přemýšlím z toho komunitního hlediska, ale hodně se ohlížím i na tady tyhle věci. Jakou oni mi můžou tu marketingovou protislužbu nabídnout. A jestli já se jako brand nestratím v nějakém úplně amatérském plátku, kde vlastně vůbec nechci být jakoby v kontextu jako značka spojována. Jo, proto jsem proto, aby ano, jste do toho vrazili prostě ty peníze, ale ty peníze můžete velice snadno si na to vydělat. A ty uživatele to ve výsledku vůbec jakoby ani tolik nezatíží, protože to, že bude v jedné brožuře přesně třikrát nějaká reklama na něco vyložení normálního, jakože tam nebudete mít prostě nic závadného, tak nikomu nevadí, na to se prostě všichni zvykli. Nebo můžete dělat blog. Mně se strašně líbí blogování teďka poslední dobu hodně roste. My třeba máme blog, já ho nepíšu sama, píše ho celkem 50 lidí ten blog. A těch 50 lidí, z nich jsou dva internisti, to jsem já a moje kolegyně. A k tomu máme 48 externistů, kteří pro nás píšou blog za něco, co jsme většinou získali nějaký barter. To znamená, že tam dostávají nějaké odměny za to, že píšou pro nás, že my dáváme nějakou přidanou hodnotu. Většinou je to třeba v recenzí, že dostanou knížku zadarmo, že dostanou knížku dřív než do kterých ostatní. Zajistíme jim publicitu, jim jako lidé, protože jsme schopni jako velká firma dostat stejně jako obsadím se lidem, jak jsou oni schopni sami jako velké. Ale dokážu si to samé představit, že vy byste takovým způsobem mohli spolupracovat s libovolnýma lidma, kteří jsou důležití ve vaší komunitě. Nebo šířit i svůj vlastní obsah na jejich blogy. Znamená, vy máte prostě tady, Soňa píše blog, píšu diplomku. A říkala, že to navštěvuje docela, nebo bakalářku. A že to navštěvuje docela dost lidí. A já si úplně nenásilnou formou dokážu představit, jak by tam ta knihovna mohla vystupovat. Protože logicky ta knihovna tam na tom jejich blogu je. Protože když píšete bakalářku, tak se prostě knihovně nevidnete, jako jestli chcete nebo nechcete. Ale můžete se tam na tom blogu prezentovat buď pozitivním nebo negativním světle. Je to o komunikaci, o domluvě, o tom, jestli se spolupráci domluvíte nebo nedomluvíte. Nevím, jak se na to s časem. Dobře. No to bylo, to je čas, to už končí. Gamifikace, hlavně veřejné knihovny. Mně se třeba strašně líbí myšlenka, že bych jako dítě chodila do knihovny, měla tam svůj jako teda účet, kde si tam půjčuju ty knížky, a dostávala bych třeba placky za to, že už jsem si půjčila 10 knížek. Nebo že jsem si půjčila 10 encyklopedí. Nebo bych měla jinou placku za to, že jsem přečetla už prostě 15 knížek z povinné četby. Nebo že něco označené jako ta hard literatura, a když si půjčím něco a přečtu z tohle regálku a udělám to pětkrát, dostanu nějaký več. Mně se strašně líbilo vidžování prostě na Foursquare v aplikaci. Oni to teďka zrušili, což je její věčná škoda. Ale úplně si to dokážu představit z knihovnách, kdyby něco takového fungovalo. Že to můžu mít třeba i v tom svém účtu. Že můžu být označený jako třeba super user prostě knihovny. Jo? Nebo můžu být fakt nějaký jako desátý nejvíc borec, prostě nejvíc knihovou. Nebo můžu sbírat badge podle žánru. Nebo právě bohaté, no jako cokoliv, jakkoliv tady tuhle celou akci gamifikovat. A možná Petr by, když si s ním jako sednete na kafe, by vymyslel ještě další milion způsobů, jak to zapojit do té knihovny. A to není jenom na děti, protože i dospělí si rádi hrají, i studenti si velice rádi hrají. Ostatně jako Foursquare nepoužívali děti, že? A jako proč ne, proč to tam nepřidat? Něco i zajímavého třeba do katalogu. Zkuste se na to vyspat, nebo přemýšlet o tom. No a teďka ty peníze. Peníze ano, potřebujete vždycky. A kde je teďka jakoby sehnat? Vy máte nějaký teda rozpočet a většinou to dopadá tak, že z toho rozpočtu nemůžete nic dát. Je to tak?
jakože navíc, že byste jako, ještě tady má 20 tisíc, pojďme udělat party, pohodně. To se nám stává dvakrát v měsíce. Za prvé, nebojte si nechat si zaplatit za nadstandardní služby, za služby na míru a podobně, za cokoliv navíc si nechte zaplatit. Knihovna samozřejmě musí být jisté množství služeb, které jsou zdarma, nebo jistý standard, stejně tak jako zdravotnictví. Ale jako proč si vlastně nezaplatím lepší protézu? Jako. Klidně si ji zaplatit, lidi jsou lepší, jsou ochotní si zaplatit za nadstandard. A když máte opravdu nějakou specializovanou službu, něco, co knihovna běžně nenabízí, převeďte to na peníze, tak abyste z toho mohli něco dostat. Ono to zní jako šíleně, jo? Protože najednou je děsně komerční. Ale tak to je, vy to normálně neděláte, ale ty jste se to rozhodli dělat. Není to standard, žádná kniha, jiná knihovna to třeba nedělá, ale vy to budete dělat, ale bude to prostě za peníze. Abyste mohli zaplatit třeba člověka, který to dělá, nebo aby vám něco zbylo navíc. Další věc je, hledejte partnery. Knihovna je velice významný partner pro komerční sféru. Protože má obří dosah, zejména pro firmy, které třeba ještě nejsou vyprofilované v rámci toho kraje nebo města. Pokud nechci vás jakoby tlačit do toho, abyste najednou prostě super jako valili, prostě rozdávali záložky a posílali prostě reklamní newslettery a tak dále, to vůbec ne. Všechno se dá udělat velice citlivě a slušně, tak aby to toho uživatele neobtěžovalo. Ale máte jako velkou možnost, jak prostě spolupracovat. Já třeba dělám s některýma knihovnama to, že my máme docela hodně tašek reklamních, papírových. Na jedné straně je vždycky promo nějaké knížka, na druhé straně je náš brand. A knihovny tašky nemají. Respektive, když tam člověk jde, tak si musí koupit. Takže já jim ty tašky dám a oni je zadarmo dávají lidem. Pro ně je výhodné, že dávají zadarmo něco lidem, že je to nějaká služba navíc. A pro mě je výhodné to, že lidi nosí prostě tašku s mým brandem. A to třeba stačí. To je taková úplně mini spolupráce, ale může být mnohem větší a mnohem zajímavější. Další věc je právě ovládnout umění barteru. Jak už jsem říkala, málo kdo vám dá jako skutečně peníze, ale ten trh funguje velice, velice dobře na tom barteru, že vy něco vybartrujete a to pak dál barterujete dál. No, nebo vy sami máte obrovskou, jako obrovský kapitál v tom marketingu, v tom, že máte budovu, kterou navštěvuje strašně moc lidí a potenciálně tam může někdo prostě někoho oslovit. A to je třeba i případ toho magazínu, že já si úplně klidně objednám a zaplatím si nějakou inzerci v magazínu, o kterém vím, že ho rozdávají ke každé výpočce a že to prostě potenciálně může vidět 10 000 lidí měsíčně, nebo kolik lidí chodí, tak měsíčně do knihovny třeba u vás. Jo? Takže jo, jako jde to. A jak jsem říkala, vy díky tomu budete líp distribuovat své sdělení a zároveň si pokryjete třeba náklady na to, aby to vaše sdělení bylo graficky líp zpracované. No, a jsou to taky pronájmy. Pokud se rozhodnete pronajímat nějaké prostory pro konference, setkání, ale i třeba studentů, když si třeba někdo rezervuje individuálku, tak za to třeba zaplatí. Jako těch možností, kde získáte peníze tou přirozenou cestou, kdy monetizujete nějakou službu, která je nestandardní, i těch možností, když získáte spoustu věcí v rámci barteru s komerční sférou, je opravdu hodně. Jenom si musíte sami nakreslit tu hranici, sami si to rozmyslet, jak jste schopni to zvládnout. Kde je to ještě OK, kde už je to na vás moc. Jestli budete přes tu hranici, jestli třeba to, ty výhody, které to přináší, co předvídí ty nevýhody, které to přináší, nebo ty povinnosti. To si každá ta knihovna musí rozhodnout sama podle toho, kde sídlí, jaké má uživatele, jaké má vedení, jak tam lidi fungují, jaký máte barák, jakého máte grafika, jestli máte kámoši v tiskárně. Spoustu věcí, které do toho zasahují. Ale jako zkuste nad tím přemýšlet z toho hlediska, že nejste jenom jako, protože jako veřejná služba, která nespolupracuje s komerční sférou nebo nedokáže něco za něco vyměnit, nebo nedokáže získávat peníze z alternativních zdrojů, si myslím, že nemůžete jako dlouhodobě potom do budoucna už úplně jako efektivně se rozvíjet. Můžete fungovat, ale nemůžete se jako dál podle mě rozvíjet. Tak, a to všechno. Máte někdo nějaký dotaz? Baru, chci se něco zeptat, co to dívat?